The bridge expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Zdraví vás Synchr, a je to ve hře Dungeon Keeper 2, a je to u mapy Snipers Shady Grove. Snipers je na jednotku, kterou bych jakoby měl mít, ale nevím, jestli tomu přímo říká Sniper. Podívejte, Lord Ludwig to tady zná. Ale já ho přeskočím, prostě ho musím zničit. Podívejte, jak je zakempenej. Goodly, tak jdem na to. Kolik mám těžičů? Moc ne. To je velice špatný. Určitě bych na to měl zapracovat. Tahle mapa je samá goldů, nevím, co se tady děje. Oni to parchanty těží strašně moc pomalu. Jednou pošlo, aby se vykašlal na ty goldy a už tady něco dělal aspoň. Výborně. Konečně můžu taky něco udělat. Když mu fláknu, tak jak na tom bude? Dělá to stejně pomalu. Maximálně o trošičku rychlejc. Koukej máknout, parchante malej. Co to kácíš? No dobrá, no tak už tady udělám nějakou stavbu. Tady tu lérku udělám daleko větší. Všimnul jsem si, že nemám. Ale co mě to teď tahle, to mě vůbec nezajímá teď. Důležitější je pro mě dostat se sem. Už můžu jenom impa, výborně. Dokonce víc, dva. Čím víc, tím líp, potřebuju rychle, aby se o to postarali. Takže honem šupky rupky do práce, parchanti. Hned tady udělám, jak se to jmenuje, hatchery. You claim the portal. Šup na to. New species of creature has entered your dungeon. You entered the dungeon. Jo, podívejte, máme konečně už zase tady toho idiota goblina. Nevadí, už máme i kuřátka. Tady uděláme knihovničku. A new species of creature. A hned za to udělám treasury. Nebo cvičírnu, to už je jedno, treasure udělám tady, nebo cvičírnu tady. Výborně. A tady ještě udělám taky jednu budovu. Tak. Děláme dalšího toho impa. Podívejte, rychlost many se zvyšuje do přibývání, nevím čím to je. Schválně, jak rychle bude přibývat mana, když si udělám knihovnu. Nepovídej, já myslím, že tohle velice, velice dobře znám. The number which now fight or work, and whether they remain good human. No. Tak, já teďka dodělám tu knihovnu, nebo víte co, ještě, já sakra! Prozkoumali jsme toto, a do prdele, za chvíli na mě půjdou.
Ještě tady musím dokopat. Já udělám treasury. Co pak je tady? No to už je jedno, prokopu to, když o nic nejde. Je mi jasný, že tam bude nepřítel, ale kdyby bojovníci cvičili, tak by to mohli zvládnout. Jen cvičte, já se tady podívám, vidíte, mana už přibývá docela rychlejc. No, guard. Podívejte se, teď díky tady tomu guardu získám takzvaný ty střelce z kuší. A jen mi to tady znázorňujou. So reinforcements can be found. Make sure there's adequate provision for your minions' needs nearby. For though they are on guard, they still require creature comforts, which is wise to minimize. No, nepovídej. No. Tak. Získám do toho určitě další ty kušaře. Srdce by jako zvon. No, parchanti. Teďka musím čekat, nic mi nezbývá. Jo, ještě teda vlastně musím dělat ty treasure room. Dark Elf! Vidíte to, sniperovský skill? Zase jsem slyšel modlení. To mě ale teď moc nezajímá, spíše zajímají prachy, money. To je sakra velká mapa, to se mi moc nelíbí. Jo, goblini jsou nasraní, protože nemají layerku. Musíme udělat víc dělníků. Že stojí docela dost many. Tu knihovnu bych potřeboval udělat. A new species of creature has entered your dungeon. Modlitevna! Koukej trénovat! Včela. Včela je na dvojce, ale musí trénovat. Všichni trénovat. Kouzelník ten trénovat nemusí. Proto to není až tak důležitý. Tady jsou samozřejmě dveře, které bych já měl nejradši asi zničit. Ale počkám, že budu mít ty čtyřky. Podívejte, chtějí se válit čunky a to jsou teprve na dvojkách. Myslím, že souboji získají ty levely rychlejc. Výborně! Podívejte se! Za dveřma je pár parchantů s tyčema. To už jsou silnější bojovníci. Taky to s nima nebude taková sranda. Goblin na trojce už utíká radši. A máme tady nějakou bedinku. Fog of War. Měl bych vidět celou mapu asi, nebo jak to je. Ne, můj kouzelník leží na zemi. Oni se nějak vylepšili, podívejte, nějak vydávají na prdel. Jsou z nich dvojky a mý bojovníci utíkají. Já vím, bleská. Jediná moucha si troufne. Myslím, že za chvíli nebudu mít dost many. Ano, nemám manu.
taken over an enemy portal. Rejoice. Jo, enemy portal. Jsem zabral. Všichni se rychle obnovte, protože já nemám moc silný jednotky. Je to teda ostuda. Teď udělám jedno dělo radši. Ne, prodat, prodat. Zase za to jenom 500. Kde se bojuje? Podívejte, trpaslíci. Do boje! I see you have discovered a magical item. A sentry trap has been created in your workshop. It is payday. No, je výplata. Určitě jste si stihli všimnout. Výborně, výborně. Podívejte, ze zhora prší nějaký zajímavý déšť. Ale ještě není třeba se nějak jako znepokojovat. A mě vy cvičte. A vy už taky. Co to je? Receive. You have been blessed with extra imps. Extra imps. Že impové budou bojovat, to jsem si nemyslel. No, je po nich, to je dobře. Chtěl bych most přes minulost, bohužel nemám. Ale nebojte se, dělám na tom, dělám na tom. Zajímalo by mě, kde, kam, jak se dostanu tamhle, za to tu. Možná asi tudy. Kde zase jsou? Jsou zase tady. Nedaj chvíli pokoje. Bu tady musím udělat věž. Tisícovka, ale tisícovka, jako to ještě není. Je strašně, už mám 4 gobliny. Když je tak. Tady to je daleko těžší, protože ty goblini musí mít levely a oni pak utíkají, parchanti nechtějí bojovat. Ty se pak spolíhat na manu, což je velice, velice nebezpečný. A ah, sakra. Kde se bojuje? Co se tady děje? Ten kouzelník je nějaký divnej. On je nějaký divnej normálně. Aha, tady se bojuje. Kanon se o to postaral, i když je trošku tuhej. Moucho do něj! Mouka se o něj do zajista postará. Impe! Moucho, no tak, ukáž, co umíš.
Ajajajaj. Všichni do boje! Hezky jsme se o to postarali, podívejte, můj bojovník lehnul na zem. Už rychle odvez. Musím se nějak prokopat sem. Nebo i sem. Nevím přesně, kde oni jsou. Tohle je šťastnej. Jo, není. Takže uděláme tak, aby mohli spát, výborně. Měl jsem to asi plný. Teda. A co to je? Increase level! I see you have discovered a magical item. Pusto! Parchante! Your creatures have been... Yo, experience! Jsme nahoru, musíme se prokopat sem. Výborně, výborně. Tady ta věž už se trošku regenerovala. No. Jak jste na tom, parchanti? Vykašle jste se pořád na to zlato. Zlato není všechno. Už tady máme dělo, podívejte na to. Podívejte se, mají tady nějaký wall. A goblin has become unhappy because he has no food. Nemá jídlo? Podívejte se na to. Vyjde. Za chvíli vyjde ten hajzl. Koukejte to zabrat. Oni nejdou, ty kušaři. Bojujte! Moucho, výborně! No tak bojujte! Snad není možný, podívejte, oni se, s ním se nechce bojovat. A to jsou pětka, podívejte, a nic moc teda. It is baby. Podívejte, ono to do něj zaútočí a on nic s tím nechce udělat. Prostě nic. Do nich! Vy kouzelníci podělaný! Vtělím se do něj a postarám se o to sám. No, počkat. Budu muset udělat trošku jinak. Rychle vtělit se do něj, tak. Tady máš fireball. I need you to band a number of your beasts together in a group. To do it, jsem moc pomalej na ty firebally.
Then look through the creature's eyes, which you possess. Then, if you spy another, left click upon the mouse. All creatures thus improve and will follow you wherever you may go. Víte to, já vím, jak na tenhle podělaný stroj. Výborně! Jsem ale skvělý kouzelník. Dokonce už jsem skoro, no vlastně, když jsem vtělený dovnitř, tak mu to levely nepřidává. Což je velice zvláštní. Moucha se o to postará určitě, já tomu věřím. Když jí pomůžu trošku... Měl bych mít most, ne? Most přes minulost. A tady je! Tudy se tam může dostat, výborně. Šup, moji bojovníci! Zničit! Pojďte, mám tady šestky. Podívejte těch bojovníků. Nemáš nejmenší šanci. No tak, ty mu hodně rychle chcípli. Proč, podívejte, oni mají strašně blbý vidění, ty mý bojovníci. Všichni do boje, podívejte, tu jedničku zabijou rychleji, než byste řekli švec. Ale ten jejich... Lord je na dvojice už. Proč utíkáš? On se bojí. Ta dvojka začíná expit, což není dobrý, chvíli zabité. Řízni ho meče, výborně! Máme tu další diamant a jde si proti jako obvykle rohatej parchant. Tak ty rohatej stráči, dáme tě mezerníkem pryč. Takže toto byl Game Giant. Oh, Game Giant, takže se mějte a uvidíme se v dalším díle. Tam dadada. Potvrdit. A to bude tahle mapa. Bonusová nebo co? Nebo to já nevím, co to je.